Za zvuků harmonik a cymbálové muziky zádruha se dolnobojanovští sešli, aby si tradičně před obecním domem popovídali se svými blízkými, okoštovali svařeného vína nebo pečeného prasátka. Konec roku bývá obdobím bilancování a shrnutí uplynulých zážitků a v Dolních Bojanovicích k této příležitosti využívají velmi příjemného sousedského setkání, které organizují zdejší zastupitelé a zaměstnanci obecního úřadu. Ano, jezdí se mi přes Polní, i když my tu akci děláme teda primárně pro občany obce Dolní Bojanovice, ale jelikož asi to jméno už začíná být známé, nebo tady té akce, tak se nám jezdí čím dál víc přes Polní. Sousedské setkání každoročně doprovází vonavá atmosféra grilovaných dobrot či sladkých buchet a už do dálky je slyšet zvuk harmoniky. Na setkání se sjíždějí harmonikáři z celého okolí, aby si společně zahráli. Opět po roce tady máme sousedské setkání. Taková docela akce, myslím, že oblíbená. Vidíte to podle toho počtu lidí a dneska nám ještě vyšlo krásně počasí, takže vydařená. Každoročně býváme josefovské mužáky a bohužel většina z nich onemocněla. Takže tady máme cymbálovou muziku zádruha ve foaje kulturního domu. Naši hasiči nám navíc dojeli představit svoje krásné nové dopravní auto, které jsme před dvěma týdny vlastně přivezli přímo z výroby a na které nám Jihomoravský kraj přispěl. Za což děkujeme. S pestřením programu letos bylo představení nového hasičského auta. To zaujalo zejména děti. Malí potenciální hasiči si ho důkladně prohlédli a zkontrolovali, zda je v něm všechno tak, jak má být. Je to nové auto DA v základním vybavení. Dostali jsme ho vlastně za peníze od obce a dotací z kraje. Je to Fiat, obsah 2,3, nějakých 150 koní. Takže konečně zase nový přírůste do garáže a doufám, že bude sloužit dobře. Takže zatím jste spokojeni? Tak je to 14 dní nové auto, takže zatím ještě není otestované, ale doufám, že bude fakt dobrý. Jedním z mnoha lákadel sousedského setkání je nabídka vonavých dobrot. Od gulášů přes grilované salátko až třeba po sladké buchty. My jsme letos vzali jinou masnu, takže možná trošinku změna, ale navíc máme patenty. A jinak klasicky takové zabíjačkové dobroty, jelita, jítrnice, ovár, uzené maso, oškvárky, tady prase pečené, kýty pečené, svařák samozřejmě, no a já nalévám jako tady nějakou dobrotu na upevnění zdraví. O přípravu oblíbeného setkání se starají zaměstnanci obecního úřadu a místní zastupitelé, které jsme potkali ve stáncích, odkud se nesla lahodná vůně. Dneska tady nabízíme grilované vepřové maso a to selé a kýtu. A potom, až vlastně, když už to bylo všechno vydáno, tak jsme tady potom ohřívali klobásky a teďka tady máme zbytek klobásku. A kolik jste toho měli pro dnešek nachystáno? Tak celkově jsme vydali 3 kýty a 1 sele, asi 27-kilové. A tady máme teďka ještě tak zhruba 15-20 kilo klobásku a žebra. Na to bych zapomněl. My nabízíme už jenom guláš, ale měli jsme škvárky, měli jsme tlačenku. A teď už máme guláš, ale srnčí guláš. Měli jsme hovězi, teď máme srnčí ještě. Kolik ho máte ještě nachystaného? Bude ho dost? Myslíme si, že ano. Nabízíme patenty, ale ty už nám došly. A teď máme tady buchty, Honzovy buchty s povidlovou a marmeládovou náplní. A čaj, dobrý čaj, který je hrozně, teď přijde vhod, protože je chladno. Takže hlavně děti přicházejí a ten čaj máme zdarma. Jak dlouho jste buchty připravovali? No, buchty nám pekly kuchařky ze školní jídelny pod vedením paní Iriny Šindarové, takže buchty jsme nám přišly zabalené v krabicích hotové, takže ale pekly je od rána dneska, od rána od 6 hodin až do 2 hodin. A kolik jich bylo celkově? No, celkově to vám teda nepovím, protože jich bylo velmi mnoho. Zadělávali to ze 4 litrů, takže jako si myslím, že jich bylo hodně. Grilované salátko, svařené víno, ale i hojnost dobré nálady a pohody. Sousedské setkání láká každý rok spousty návštěvníků, zejména z Dolních Bojanovic, ale také z okolí. Co vás sem přivedlo na sousedské setkání? Máme tady rodiče. Jezdíte sem pravidelně? No, víceméně ano. Co se vám tady nejvíc líbí, čím vás to zaujalo ta akce?
No tak my jsme víceméně vyšli jako s dětskama ven, že se tady potkáme s místníma, kterých jsme třeba dlouho neviděli, a prohodíme pár slov. Jak se vám tady zatím líbí? To perfektní, člověk se ohřeje, povykládá, líbí se mi to. Co už jste dneska ochutnala? Zatím jenom vánoční punč. Na co se ještě chystáte? No, něco ještě zdegustujeme, nějaké maso vepřové. To je bomba, to je prostě lidskost. Lidi se sejdou, povykládají si, o tom to je. Bez politiky, my tady starý kamarádi, víno rádi, užíváme si svobody a světa, jako to... Já si myslím, tak, tak to prostě funguje v tento světě. To, co je tady, je málo kde jinde vidět, jak harmonikáři, tak ta sešlost, ty lidi, kteří s potěšením se přijdou a mají z toho radost, že se můžou setkat.